Krásný den, vážení diváci. Vítám vás u dalšího rozhovoru. A dneska se budeme bavit o kyslíku. A já dneska vítám ve studiu Filipa Reicharta. Ahoj. Ahoj, ahoj. Co vy vlastně všechno děláte? My jsme si povídali o tom, jaké to má, vliv na zdraví, co se s ním vlastně dá všechno dělat a jak ta i medicína v tomhle jako velmi pokračuje dopředu. Tak jestli bys mohl na chvilku představit. To, co by tak vlastně všechno dělá. Já si začnu od začátku, že by to bylo nejlepší. Samozřejmě to všechno začalo někdy v letech 2004-2005, když jsme se dali dohromady a začali jsme propagovat projekt Oxylife. A vlastně fungovalo to na bázi takové, že jsme zjistili, že dýchat kyslík je hodně povzbudivé. To znamená, že kamarád, partner přivezl první kyslíkový koncentrátor a začali jsme dýchat kyslík. No, v podstatě to byla taková nevinnost, protože jsme zjistili, že ve vzduchu kolem nás je 20,9 kyslíku a zjistili jsme, že to funguje jako životabudič. To znamená, že můžete jakoby, ve svém životě si to zdraví kazit, jak chcete. A ve chvíli, když si dáte prostě hodinku denně kyslíku, tak to prostě funguje perfektně. No a tak jsme vlastně začali tím, že jsme zaprvé začali pracovat na Oxylife jako takovém, začalo to jako Bobnat, to už v roce 2005. No a poté se vlastně stala ta věc, že jsme začali přemýšlet, jak to těm lidem jako nabídnout více. Takže jsme udělali první kyslíkový bary, jezdili jsme po různých party, a dávali jsme lidem dýchat kyslík a vysvětlovali jsme jim, že vlastně ve chvíli, kdy si užívají, nadýchají se čistého kyslíku, tedy medicínského, což je nějakých 93 až 98 čistého kyslíku, takže se jim vlastně udělá dobře a mohou pokračovat dál a mohou se bavit dál a je to všechno v pořádku a nic, ne, nic se neděje. Ovšem, tam jsme neskončili, protože nás ta, leta, nás ta myšlenka jako uchvátila dál. A přestože nás různě lidé odrazovali a říkali: Hele, to nebude fungovat, lidi nebudou sedět na, na židli a dýchat kyslík, a oni chtějí prostě něco dělat, tak jsme prostě přemýšleli, jakým dalším způsobem těm vlastně našim klientům dodávat kyslík. Já můžu volně překročit k druhému produktu, který v podstatě vznikl následně, což byla kyslíková voda. Nicméně v rámci toho dokysličování je to o tom, že my se v nějakém věku 28 až 29 let dostáváme do situace, že to naše tělo se přestane řádně dokysličovat. To je prostě fakt. To už je vědecky dokázané. A vlastně, když s tím nezačneme pracovat, a nejsme třeba sportovci, nezabýváme se nějakým, nějakým dýchacím cvičením, nezabýváme se jogou, žijeme klasický městský život. To znamená, ráno vstaneme, dáme si kafe, jdeme do kanceláře, kde je vydechaný vzduch, pak jdeme do nějakého baru, tam si dáme dva panáky a večer usneme. Tam je taky vydýchaný vzduch. Tam je taky vydýchaný vzduch, ale zase tam ten alkohol, to je moc dobrý. To je moc dobrý. Ale, takže se cítíte jako, že nabuzení, ale máte v sobě neustále samý cukry, máte v sobě ten, ten alkohol, máte v sobě ten vydýchaný vzduch, tak vy se vlastně dostáváte do situace, že postupem času se to tělo v podstatě dostává do situace bez kyslíku. A existuje nějaká hodnota toho kyslíku, který musíte mít v těle. Na to existují měřáky, na to existuje spousta tabulek, jakým způsobem můžete pracovat se svým tělem. A těch způsobů, jak do sebe dostat kyslík, a opravdu stačí jenom tuhle látku, tak existuje velká, velká řada. Jeden z nich je třeba kyslíková voda, se kterou jsme začali pracovat hned v zápětí protože naučit lidi správně dýchat je velmi komplikovaný. To si myslím, že znají doktoři, znají to různí fyzioterapeuti, znají to sportovci, protože u sportovce je to o správném dýchání, protože když správně dýcháte, tak dokyslíčíte mozek a vlastně veškerý sport je o mozku. Vy můžete mít svaly, jaký chcete, vy můžete být vytrvalec, ale když nemáte v hlavě srovnáno a když nemáte v hlavě správně srovnaný myšlenky, tak ten závod nikdy nevyhrajete, nebo toho protivníka nikdy nezbijete tak, aby, abyste byl vítěz. To znamená, že všichni i ti sportovci, o kterých si myslíme, že jsou třeba jenom tupí, že jenom třeba běhají, nebo jenom třeba mlátí do někoho, nebo jenom třeba hrají fotbal, tak mají dneska už psychický kouče, který jim vysvětlují, že všechno je o mozku, je to o psychice. No a to, v zásadě funguje tak, že když ten mozek dobře dokysličíte, to znamená, že máte dokysličený celý organismus, protože v první řadě to jde do, samozřejmě do, do mozku, tak se stáváte klidným a můžete krásně se soustředit na svůj výkon. A to pozor, to může být i pracovní, to můžete vymýšlet spoustu dalších jiných projektů. V podstatě, když bych to, to shrnul, tak já tomu rozumím tak, že vlastně to, co se tady děje, je, hledáme cestu, jak dobře okysličit svoje vlastní tělo, mm -hmm. ideálně jako velmi dobře a to potom jako pomáhá se vším, cítím se líp líp regeneruju, dějou se mi různé procesy v těle, ozdravující tělo, asi se předpokládám nejenom líp cítí, ale taky se třeba i líp hojí a tak dále. Tak, tak, jenom to je pro mě taková rekapitulace, a my jsme se dostali až k té vodě. Já jsem ji tady ochutnal, jo. je to opravdu jako zajímavé, jak jste, to jako, jak jste na tohle přišli ve smyslu, jako, že to takhle... To byl, takový Opislyš krok, a... to byl takový krok dvě. Já bych ještě z toho, z toho tvého, co jsi říkal, vyzdvihl slovo degenerace protože jde především o regeneraci toho tělního organismu, protože my ho můžeme jakým způsobem různě zabíjet a můžeme se snažit ho nějakým způsobem ničit, ale my si ho můžeme krásně zregenerovat. To znamená, že najednou se nám rozšiřuje obsah našeho, našeho dělání a bytí. U kyslíkové vody to bylo velmi jednoduché. Tam jsme v podstatě přivezli první kyslíkovou vodu někdy v letech 2007-2008, kterou jsme přivezli z Holandska. A pak už jsme víceméně začali pracovat na vlastním patentu s dalšími partnery, kteří se k nám navázali. A to je taková jako hezká věc toho celého jako kyslíkového biznisu je v tom, že vlastně ve chvíli, kdy se tím začnete zabývat, tak se začínají objevovat lidé, kteří se tím zabývali, ale vlastně nedokázali to nějakým způsobem speněžit, což je vlastně základ toho, aby všechno mohlo pokračovat dál. To znamená, že my jsme se vždycky snažili to nějakým způsobem lidem přiblížit, trochu na tom vydělat, abychom mohli udělat něco dalšího. To znamená, že jsme většinou reinvestovali furt dál a dál, a toto bylo přesně příběh kyslíkové vody, kde jsme, kde jsme se dostali do situace, že jsme v podstatě vyvinuli vlastní stroj na výrobu okysličené vody. A dneska už je to teda kyslíková voda, kde vlastníme i ochranou známku kyslíková voda. A v podstatě to funguje tak, že normální voda, kterou si natočíte z kohoutku nebo ze studny, obsahuje 4 až 8 mg rozpuštěného kyslíkové vodě. To znamená, je to H2O ale ještě v té vodě je rozpuštěný kyslík. Je to velice známá věc třeba z hor, když teče potůček, tak jak ta voda teče a je vodopád, tak stejně váže molekuly kyslíku. A taková voda má rozhodně víc než 8 mg. No a my jsme do té vody dali teď v podstatě úplně nejvíc, co se dá, což je nějakých 120 mg na litr vody. A funguje to jako energetický nápoj a funguje to jako dokysličení. To znamená, že ta naše voda začala fungovat nemůžeme říkat jako úplně léčivá voda, ale začala fungovat jako regenerační a dokysličovací, protože naši vodu začaly pít i lidé, kteří mají třeba plicní problémy. Začaly pít tu vodu lidé, kteří mají kardio problémy. To znamená, opravdu ta voda začala dokysličovat organismus a dá se to zase velice jednoduše změřit. Existuje měřáček, kdy změříte na prstě, kolik máte kyslíků v krvi to je jednoduchý oximetr, vypijete kyslíkovou vodu, počkáte čtvrt hodiny a na tom měřáčku, tedy pak, když nemáte 99, jestliže máš, teda, jestliže máš 99, tak se nic nezmění, jo. Ale, což ale běžný, člověk, což což běžný, běžný nemá? člověk nemá, protože běžný člověk má tak 97, mm. 96, podle toho, jak žijete, nebo žije, žiješ. Mm. Okay. Jasně. Mm -hmm. Já to vlastně vnímám tak, že tady popisujeme to, že to okyslečení toho, to, toho organismu vlastně potom způsobuje to, že to tělo má asi vlastně lepší přístup k tomu spustit ty svoje vlastní mechanismy, sebeobnovy, revitalizace a takových věcí. To přesně narážíš na tu zcela základní myšlenku, která se samozřejmě váží i k tomu vlastně dalšímu projektu, který vlastně následně vznikl. A je to, je to prostě o tom, že my máme jako člověk neuvěřitelné množství miliard buněk, z toho se prostě skládáme. To je prostě naše tělo a ty buňky se denně obnovují. To znamená, denně se nám obnovuje, a teď já nebudu říkat přesná čísla, protože nejsem vědec ani, ani doktor, ale, těch, ale jsou to prostě desítky milionů buněk, které nám z těla denně odchází, v podstatě páchají, my tomu říkáme, takovou řízenou sebevraždu. Jako, tam ten název se přesně jmenuje apoptóza, to znamená, ta buňka prostě se zabije a odchází z těla. A to se děje dennu denně. A ve chvíli, kdy té buňce dáte to správné množství kyslíku, tak aby, protože každá buňka obsahuje svoji, svoji jako baterii, což je mitochondrie, a ta mitochondrie v podstatě řídí ten průběh té buňky. A ve chvíli, kdy ta buňka je jakoby už na odchodu, ale v podstatě ví, co má udělat, tak se správně zabije a odejde z těla. Ve chvíli, kdy ta buňka neví, a ve chvíli, kdy, ve chvíli, kdy není správně nabitá, ve chvíli, kdy nemá ten správný náboj, tak, vám, tak, tak ti v tom těle teda ta buňka zůstane. Uh -huh. no a když se ty buňky začnou zlukovat a začnou se nějakým způsobem zadržet, za, za, jako když se budou zadržovat v tom těle, tak v tu chvíli začínají vznikat různé záněty, začíná, začíná daleko rychlejší stárnutí a prostě prochází klasické nemoci, které prostě člověk cestou nazbírá. Rakovina je nemoc, kterou podle mého názoru máme všichni v těle. Úplně. A jenom prostě u někoho to prostě propukne a my nevíme u koho, protože prostě nevíme, jak to tělo funguje a, a, a toho člověka třeba zabije. Ale pak existují, existují způsoby a metody, jak tento proces zpomalit, odstranit, anebo třeba i mentálně odstranit. To je spousta, spousta možností, jak to jde. Mm -hmm. Ale každopádně kyslík je jeden ze základních, ze základních prvků, který je potřeba do toho těla dodat ve velké množství. No, my jsme si povídali spolu ještě i o velmi zajímavé věci, a to je ta komora. Protože to, to myslím, že bude asi diváky jako hodně zajímat. Protože já jsem o tom nějak jako slyšel, ale vlastně nikdy jsem se tím jako nezabýval do hloubky, že bych to jako prostudoval. A zajímavé je to, že vy vlastně jako, a teď mě oprav, vyrábíte, vyvíjíte komory, do kterých si vlastně lehnu, a do kterých vlastně za tu, za tu terapii vlastně do mě je napumpováno jako obrovské množství kyslíku. Mm -hmm. a, a, mě na tom nejvíce zaujaly ty, uh, ty příběhy, které jsi popisoval, uh, co to vlastně lidem jako pomáhá. Mi to přijde jako úplně jako skvělý, aby jsme si tohle jako řekli, co to vlastně těm lidem opravdu pomáhá. Protože když jsi mluvil o regeneraci kloubu, prostě regeneraci spousty jako kdyby orgánů, které ten člověk má, nebo zranění. Tak jestli by, tady, si tady to mohl něco mohl říct? Zase to přiblížím, na, trošku zase se vrátíme, přiblížím to na té vodě, když, nebo když to přiblížím na takovým to, tom nápoj, který všichni známe, prostě perl, perlivý nápoj, tak když, se, když chceš dodat do perlivého nápoje hodně bubinek COčka tak musíš ten nápoj dát do nějakého sodamixu, kde dáš hodně tlaku a pod tlakem tam tlačíš to CO. A tím potom vytvoříš ten perlivý nápoj, to je úplně nějaký. A v podstatě v těch komorách ta terapie se jmenuje hyperbarická medicína, která je ale všeobecně známá už z 19. století v podstatě na celém světě. Tak to funguje velmi podobně, ale ta tekutina v tomto případě je krev. To znamená, krev obsahuje hemoglobin, červené krvinky a my potřebujeme do toho hemoglobinu, do těch červených krvinek, potřebujeme vpravit co největší množství kyslíku. Samozřejmě existuje možnost, že si sedneš na židli, budeš dýchat kyslík, samozřejmě existuje možnost, že vypiješ kyslíkovou vodu, ale pak ještě existuje daleko invazivnější metoda, a to je, že si lehneš do komory, tam se nasimuluje tlak řádově do 10 metrů pod vodou, což je jedna atmosféra, tedy 100 kPa. A v tomto tlaku ležíš přibližně hodinu až hodinu a půl a dýcháš tam ten čistý kyslík. A to znamená jednu jedinou věc. Že na základě toho, že jsme zvedli ten parciální tlak, který působí na tu tekutinu, tak se do té krve dostane toho kyslíku vlastně pětkrát víc než normálně běžně. A to znamená, že to je opravdu velké množství. A tím pádem ty buňky dokysličíš prostě takovým způsobem, že oni se nejenom že regenerují, ale že se umí velice dobře za sebe vraždit, jak jsem říkal původně, ale to znamená, to je ta apoptóza a je to normální jev, který se ve světě přírody běžně děje. A pak prochází ta správná regenerace. No a těch příběhů regenerací je opravdu nesčetné množství, protože to děláme už velmi dlouho, už, už to máme za sebou nějakých 6 let, kdy jsme viděli vyslovení zázraky. A jak tak nějaké nám řekli? Tak je tam třeba příběh horníka na Slovensku, který měl prostě otevřenou zlomeninu na dole a přišel k doktorovi, chtěli mu vzít nohu, protože to byl ještě navíc cukrovkář. A ten tehdy před těma x lety, já nevím, jestli to byl rok 12 nebo rok 13 vlezl do normální obyčejné nafukovací komory, kde jsme simulovali tlak 3 metry pod vodou, to je 30 kPa, a ta jeho noha se po 20 terapiích zachránila a nikdo mu ji neodebral. Já si dokonce vzpomínám, že tento klient potom od nás tu komoru koupil sám domů a my jsme přijeli na slovenskou dědinu, kde běhali ovce a králíci na, na tom, aby jsme tam montovali takovýhle zařízení, což je, což je, velice, což je velice pozbudivý, ale ten člověk tomu prostě jednoznačně uvěřil z vlastní zkušenosti. Těch zkušeností a těch indikací, co se Týká, co se týká kyslíku, je teď velmi mnoho, protože my se dostáváme do situace, kdy žijeme ve velmi znečištěným prostředím. A obzvlášť v posledních letech na nás nějakým způsobem útočí viry. Těch virů známe hodně, já nechci ty viry jmenovat, protože mám na to svůj názor a nemá smysl to rozpitvávat, ale každopádně těch virů stejně bude přibývat, protože listo se zvětšuje. A je jasné, že některé z těch virů útočí především na mozek a samozřejmě na plíce, protože viry nás mají zabít. A ta naše, ta, naše, ta naše, terapie působí na to, aby toho kyslíku v těle bylo opravdu velké množství. To znamená, že pak, když jsem měl nějaký třeba chronický zápal plic nebo nějakou chronickou nemoc v mozku, nebo jsem měl, tak je potřeba velmi rychle ty naše tělní orgány vnitřní dokysličit. A to je vlastně velice jednoduchý, protože k nám přijdou lidé, kteří, kteří jsou už psychicky špatně na tom, protože prodělali nějakou chřipku a teď, a ty si říkají, já se nemůžu nadechnout. Lehnou si dvakrát do komory a odchází a mají takhle oči na vrch hlavy a říkají, že to není možné. Jak, je to, to možné? Říkám, to je jednoduché. Prostě se se jenom dokysličili. Je takhle, co je jednoduchý, je správný. A tohle je opravdu velice jednoduché. Když mluvíš o té komoře, tak fajn, tak to byl vlastně i můj dotaz, jak dlouho se vlastně v takové komoře musí ležet na té jedné terapii. Ale jestli bychom mohli zkusit projít takové nějaké základní věci, které ty třeba v té praxi vidíš, to znamená, řekli jsme, záchrana nohy po cukrovce, jsou nějaké další takové, víš, jakože klouby, tady jsme hmm. hovořili o těch kloubech, hmm. že vlastně přestanou bolet klouby. Ono je, to, ona je, to ona je to, o tom, že těch indikací je opravdu velká škála a když takhle začnu mluvit o těch indikacích, pár, pár tak, prostě, indikací. tak, prostě, tak, prostě, tak, prostě, lidi řeknou, hele, to je blázněvená, ale je to tak. Tak samozřejmě, jsou to, jsou to, různé léžby po plastice vazů například, nebo, nebo natržené, natržené svaly, na, prostě vy, vykloubená ramena a tak. Potom jsou to ale třeba zásahy, kdy Kdy se člověk dostane do situace, že třeba je po nějaké plastické chirurgii, tak tam to také urychluje hojení. Ale pak jsou to takové ty úplně všední nemoci, to znamená cukrovka, to je prostě základ, protože tam je potřeba, aby člověk navštěvoval barokomoru. Už se vůbec nebavím o tom, že když je člověk po chemoterapii, když už, se, když už se do té situace dostane, tak by měl doplnit svoje tělo kyslíkem. Ale můžu mluvit i o takových nemocích, jako je skleróza multiplex, která víceméně postihuje potom, pozor, to postihuje už i nás mladí, jo mnohdy a to je tak jako docela vtipný, ale potom, potom teď se hodně objevuje u tak mladých lidí, jako jsme my, roztroušená skleroza. jedna, z, jedna ze zásadních věcí, která potom pokračuje dalšími, dalšími vlivy. E, to znamená, není to jenom o tom pohybovém aparátě, kde to funguje stoprocentně, tam, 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 prostě, je to prokázané, protože už sportovci typu, typu Djokovic si třeba například vozí komoru sám na, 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 na zápasy v, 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 v v jako tenisový, leží v tom a v podstatě regeneruje. A těch sportovců bych mohl jmenovat jako opravdu velkou, velkou škálu. Nejsou to jenom tenisti, jsou to samozřejmě cyklisti, jsou to úplnové sporty a samozřejmě jsou to, i, jsou to i, sporty vytrvalostního charakteru. To znamená, že po té fázi zkoumání například krioterapie, která byla velice oblíbená, ale má taky svoje úskalí, tak tady u této terapie je to tak, že těch úskalí je velmi málo, protože v podstatě jde pouze o, jednu, o jedno jediné úskalí, a to je, jakým způsobem umím vyrovnávat tlak. A to je všechno otázka hornice zdýchacích a uší. Mm. To znamená, to znamená jako, jsou můžou být lidé, kteří když si lehnou do té komory, tak jim to nemusí prostě dělat dobře. Mm, ano. A to je vždy. jak, se na to, jak se na to přijde? Je to velmi jednoduché, to, na to se přijde hned po prvních minutách. To znamená, že je, vždycky, když máme klienta, tak se ptáme, jestli lítá letadlem, nebo jestli se někdy potápil pod vodu a jakým způsobem umí pracovat s tlakem v uších, protože známe třeba v letadle klasické zalehání uší. No, když, tak, takže si profilu, a potlačím, potlačím, a ono se to nebo způsobí, si zívnu, ne? polknu si, dám si žvíkačku a tak dále. Takže takhle to funguje. Uh, ano, jsou příběhy jeden z 20, jeden z 50 lidí, kteří toto neumí a pak, pak samozřejmě, pak samozřejmě tato terapie pro ně, pro ně není vhodná, ale těch je velmi málo. Na druhou stranu všechno se dá naučit. Já když jsem se učil potápět, tak jsem taky se neuměl potopit do 10 metrů, to je pravda. A bylo to hlavně tím, že jsem s tím neuměl pracovat a pak mě zkušený potápěč vysvětlil, jak to mám dělat. A když jsem se naučil potápět na nádech, tak mě to zase naopak začalo bavit tak, že mi potom zkušení chlapci začali říkat, hele, dávej bacha, aby se zvinořil. Tak tady u komory to má jednu obrovskou výhodu, že utopení nehrozí, protože ten tlak není způsobený vodou. Takže tady v komoře budeš dýchat furt, tady můžeš se utopit. No. Mimochodem, ty komory máte kde? Kde to vlastně jako funguje? My máme otevřené vlastně dvě centra barokomor, kde jedno centrum je na Vinohradské ulici 6 a druhé centrum barokomor je v tenisovém klubu v Hradci Králové, kde v podstatě máme dohromady nějakých sedm komor. A vlastně naši klienti nás najdou na stránkách centrumbarokomor.cz hmm. a centrumbarokomor.hk.cz. Tam my určitě potom hmm. budeme mít nějaké komentáře pod, pod videem, takže hmm. můžeme klidně tady tohle tam napsat, to je to jasný. A já se na to ptám, jako je, víš, jako jestli se tam ti lidé můžou jako nějak objednat nebo jakým způsobem se vlastně k tomu dostat, tak to, to si tam určitě přečtou. Existuje klasický rezervační systém. Mm. U nás je trochu trochu výhoda, že tím, že nejsme zdravotnické zařízení, takže máme relativně, se dá najít volný termín. Mm. A tím že, tím, že v podstatě se staráme o klienta vždycky osobně, tak si s ním povídáme a není to takový ten typ té komory, že tam sedí prostě 15 lidí a Čeká se na to, kdo z, nich, kdo z nich to zvládne a kdo ne. Hmm. E, ještě mě zajímá, když se bavíme o tom kyslíku, který se teda do nás vhání, aby se nám ulevilo, aby jsme zregenerovali, aby jsme se zbavili nějakých nemocí. Jak jak ten kyslík vlastně vzniká? Jak jako, jako připravujete? E, to jsou e, zase, e, jo, vývoj, vývoj šel, šel zase dál. To znamená, z začátku to byly kyslíkové lahve, které vyrábí společnosti, které se zabývají prostě speciálními plyny, nicméně už existují kyslíkové koncentrátory. To jsou přístroje, které v podstatě koncentrují vlastně ze vzduchu mm -hmm. kyslík. Je to tak, že my máme ve vzduchu přibližně, kdybych teď vzal měřáček, tak zjistím, že tady je 20,9% kyslíku ve vzduchu. A tyto přístroje umí na základě zeolitových síť. Zeolit je minerál, který je schopen oddělit od sebe dusík a kyslík jsou tam potom nějaké membrány na vyčištění těch, zbyt, těch zbytkových zbytkových prvků. No a do hadiček už ti jde pouze ten medicínský kyslík. Takže pouze ten přístroj zapneš do zásuvky a už máš v hadičkách čistý kyslík. Mm -hmm. Já přemýšlím totiž nad tím, jak jsi mluvil o tom, že existují různé způsoby, jak se okysličit. Mm -hmm. Tak já vím, že určitě spousta našich diváků praktikuje nějaké dýchání, mm -hmm. nějakou dýchací techniku. Mm -hmm buď řekněme pomalou nebo rychlou, prostě různé jako formy, tak my vlastně se bavíme pořád o způsobu, jak jako opravdu okysličit svoje vlastní tělo, protože to může mít daleko sáhle důsledky ve smyslu jako zbavení se látek, které tělo už nepotřebuje, vyplavení různých prostě toxínů a dalších. U toho, dalších toho, toho typu látek. toho joginského dýchání, u toho typu holotropního dýchání, tam jde trošku o něco jiného tam jde hlavně o uvolnění jako organismu a hlavně o uvolnění v podstatě toho životního napětí. Tam se pracuje s životní energií a tam je to trošku o něčem jiném. Tady u toho rýchání kyslíku je to spíš o tom, že mnoho lidí tyhle ty praktiky vlastně nevyužívá a vlastně ani neumí moc používat. A proto toto je takový v podstatě pro lidi, kteří jsme takového toho línějšího stylu, že si dáme ten kyslík a jsme v pohodě. No. Ale jako samozřejmě něco, něco o tom holotrofním dýchání známe i o tom joginským. Je pravda, že mě to teda nepřirostlo k srdci. To je opravdu to je náma, je namáhavá záležitost. No. Ale, ale je to jeden ze způsobů. No. Jo. Jak se jak se dokysličit 100%. Víš, já se, já se na to ptám, protože e, prostě spoustu diváků má nějaké zkušenosti svoje hmm. vlastní a hmm. nějaké svoje techniky, které jim v životě fungují a teď teď se tady bavíme o nějaké jako nové nebo jiné, jiné formě. Spíš jiné. jiné. A tak vlastně je to jako zajímavé, jo, podívat se na to, že si můžu koupit tady okysličenou vodu a uhum. že můžu vlézt do komory tak oni určitě potom budou přemýšlet o tom, jaké, jaké, v jakých souvislostech to můžou třeba do toho svého života zařadit. Jo. Dokonce ti řeknu, že byly, že byly pokusy, které se dělaly v opravdu 19. století, že se dělaly obrovské koule, ve kterých, ve kterých, lidi žili v tom přetlaku a v doplňku kyslíku. Ale to je, to je, na internetu se to dá najít. Určitě bych na to dal i nějaký odkaz, to mě jenom tak vytanulo na mysli, co se říkal, protože opravdu ty pokusy s tou hyperbolickou medicínou sahají do 19. století. To opravdu, to opravdu není nic nového. Akorát se to dneska přiblížuje lidem v komerční zóně, protože se z té metody stala metoda bezpečná. V podstatě tomu člověku nic nehrozí a všechno je v naprostém pořádku. Hmm. No, Možná to je úplně jako zásadní i jako nakonec říct, že vlastně mluvíme o velmi bezpečné metodě. Používá, předpokládám, hodně sportovců, tak jak mm -hmm. popisoval. A jsou s ním vlastně velmi dobré zkušenosti. No tak co bychom divákům ještě nakonec mohli vzkázat? Tak dýchejme asi, dýchejme zhluboka. No dýchejme zhluboka, ale dýchejme správně, ale hlavně, víte co, musíme, musíme dýchat to, co je, jako rozhodně bych se nepostavil na Václavák, na křižovatku a tam bych zhluboka dýchal, tam bych teda zhluboka nedýchal. Ale kousíček od vás Slováku je naše centrum Barokomor, <laughs> takže úplně <laughs> klidně, klidně, přijďte k nám do centra a dýchejte, ten, dýchejte čistý vzduch, vyčištěný, nebo se běžte proběhnout do lesa. To tak jde. To není, mm. to, není to, to není, nic špatného, to je v mm. No tak Ale jsme to... Já už teda jako moc v lese neběhám. Takže. no tak jsme to slyšeli. Možnosti tady máme, jakým způsobem se okysličit. My moc děkujeme za návštěvu, za, za, velmi zajímavé informace o to, jak to vlastně může taky fungovat. A těšíme se třeba někdy zase na viděnou. Děkujeme. Tak jo, já ti děkuji. Naschledanou. Na Naschledanou.